sami, třeba v Sýrii. V Sýrii, jestli pro mě, co já vidím, že umřu každý den 100 člověk, ale pro jinak lidi je to politická hru. Třeba v Sýrii je to poslední dveře pro Irán a pro Rusko a tak. Tak nemusíte, nevím, jak mám vysvětlit, ale nechajte nás na pokoji. Vy berete ten arabský svět jako celek. Ono, každý arabský stát je jiný než ten druhý. To je jako Rakousko, Německo, Francie. Vy stejně mluvíte i jiný jazyky. Na rozdíl od vás my mluvíme stejným jazykem. Jenomže jsou tam rozdíly. Ten kolega ten před chvíli mluvil o Libě, že asi jemu to připadá, že nebude to dobré, že to bude jako v Iráku. Zapomněl vám naznačit, že Libye je jeden národ, jedna národnost, jedno náboženství. Irák jsou tam 3 náboženství, každá ještě rozdělena na další několika část. Jsou tam 7 národů, žijící ve stejný stát, tak je to trošku komplikovanější. Pan doktor Afuda taky mluví o konkrétní případy, paní Šejma nebo paní Sela taky mluví o konkrétní případy. Vy asi budete mít větší zájem. Proč? Jak říkal kolega, tady to arabské jaro se stalo. Ono víte, ono nejde o tom jenom svobodný slova, anebo že nemohl jsem studovat, anebo můj tatínek byl vyvězený. O to celkem, to jsou jenom součástí toho všeho. Celkem, když budeme mluvit, můžeme mluvit o vzdělanosti, můžeme mluvit o zdravotnictví, můžeme mluvit o infrastruktuře. Všechno se shromáždilo za těch 30, 40, 50 let. Jo, když budeme mluvit o Sýrii to začalo třeba ta diktatura dřív než v Libě, nebo v Egyptě, nebo v Tunisu, nebo v Jemenu. Tam to začalo dřív. Ty lidi, nebo my jsme jenom potřebovali vzdělání, potřebovali jsme žít, vyvíjet, my jsme v 21. století. Vy nevíte, jak to tam funguje. Kdybyste věděli, že tam třeba ten internet konečně, nebo to vzdělání, nebo to zdravotnictví, že všechno opravdu jakoby si zastavilo čas. A tyhle ty diktátoři pro Západ, pro Evropa, pro celý svět, včetně Američanů, byli lepší spojenci než demokracie. Teď, když to bude tam ta demokracie pro ten Západ a pro americký kontinent, to je horší, protože každý 5 let bude nová vláda, musíme znovu jednat, musíme znovu s nimi jakoby navázat kontakty, ale diktatuři, který jsou 30 let, 40 let, stačí jedna smlouva a platí těch 40 let. Stačí jenom tohleto přivednout lidem k tomu, aby začali přemýšlet, my chceme rozvíjet, my chceme žít. Nikdo nechce být prezidentem, nikdo nechce, nebo převážná lidé, řekneme, v Egyptě jsou 90 milionů, určitě nechtějí být 90 milionů lidí, ministři, prezidenty, ne, ty lidi chtěli žít a chtěli žít normálně, chtěli mít cíl života. Jenomže kdokoliv vytvoří ten cíl, tak oni mu to zaseknou. A není to na konkrétní skupiny lidí. Jo? To není, to je v tom celku, oni by chtěli, nebo tehdy ty diktátoři chtěli potlačit ten národ, aby furt jenom poslouchal. Jak říkal někdo teďka, já jsem to slyšel před chvíli, převážně vás je mladší lidi. Vy nevíte, jak byli tady ty komunisti, jak tady fungovali, jak tady potlačili vaši rodiče, něco o tom vám vyprávěli. Ale v té konkrétní části byste to nezažili. My jsme to zažili až do dnes, my, konce, řekneme, 80. letech. Právě proto tohleto ten celek, což znamená to vzdělání, to zdravotnictví, to svobodné slova, ten pocit svoboda, bylo všechno zakázáno, bylo všechno jakoby, já bych víc nazýval to jako zmraženo. Já jsem byl na výjimkou Libye ve všech arabských zemích a zase teda musím říct, že dvakrát přízniví nejsou. Já když si domyšlíky, tak musím plně respektovat to obličení, musím plně respektovat ty zvyky, protože zase přijde trošku divný se tady paní, mimochodem mám tak jazykovou školu na letajce, arabský fotky, můžu ukázat, ale mám ten arabský svět rád, ale prostě jestliže jsem v Evropě, tak tu nezapaluji auta a nechodím s šátkem, protože to skutečně nepřispívá k nějakému příjemnému vnímání světa. A když se přiznám letím v letadle a vidím tam nastupovat ty fousatý pány a dámy v šátkách, tak mám hodně stažených zadek, takže prostě
Mně to přijde takový, že já když jsem tam plně respektuju ty místní podmínky, a to se tam pouze jako turista na 2-3 týdny. A jestliže tady žiju, třeba ocením pana doktora, jak primárně na druhé straně moje švagrá dělala v Saúdské Arábii zdravotní sestřivka, já tam úplně posledně, nedokážu si představit, že tam dělal nějakou staniční sestru, jo? Tím nechci chránit, snižovat vás, jako, ale takže prostě vy tady máte skvělé zaměstnání a nedokážu si představit, že by dialog v nějaké arabské zemi to takto daleko dosáhnout s výzkou banky Matraky. V Sýrii je tam 486 krásných žen, které žijou tam se svým dětma a jsou zaplať Bůh úplně v pohodě. Chodí taky normálně jako ty ostatní. Některá už nosí šátek, protože ona to chce a některá chodí normálně, ale žijou mezi námi. Komentuju tu islamofobii, proč právě od roku 2000 nebo po těch útocích v Americe, proč narostla, protože byla velká snaha vytvořit mediální obraz nepřítele před západní politiku. Je obzvlášť pro neokonzervativní velice důležitější nepřítel. Předtím to byl Sovětský svaz, teď je to islám jako hrozba, aby mohli tímto ospravedlňovat svoje jako imperiální tažení do zemí, kde potom útočili, že z čistě ekonomických důvodů. Jako aby jsem odůvodnila jako tu válku, který teďka vytvořím, jako Evropa a svět, jako ty Rusko, Irán a další, jako, aby jsem odůvodnila tu válku, já mám právo tam atakovat, jakože, a to je válka. Tak můžu vzít, co chci. Já myslím, že rozumím té arabofobii, která je úplně iracionální a zároveň, co tady padlo, s tou ideologií západu a prostě vyvolávání války a nepřítele, to je celkem jasné. Myslím si, že někdy ale tady, co se týče toho příkladu třeba Tibetu a Číny, tak ne všechna podobenství úplně jako sedí. Podle mě ta situace v Sýrii, zase to znám jenom z médií, opravdu jsem přišel jenom, protože tomu nerozumím, tak jsem se chtěl jako vzdělat trochu. Ale přijde mi, že tady možná v Sýrii jsou tam alávité, jak jsem pochopil, jsou tam sunité a jsou tam křesťané. Ano. Je nevím, možná ještě další etnika, asi možná i židé a tak dále. A tady možná ta obava i ta diskuze, kterou měla nějak směřovat právě k těm menšinám, zda tedy, když to ovládnou ti většinoví sunité, kteří tam teď jsou, a ta strana tedy náboženská by k ním patřila, tak zda bude respektovat i práva těch alávitů, kteří teď jsou teda v docela špatném postavení, ano, nebo budou, pokud a samozřejmě na tu stranu těch alávitů, jestli jsem tedy z médií dobře pochopil, na jejich straně jsou i trochu vlastně ty křesťané. Takže tam by mě zajímalo, jestliže by vznikla nějaká strana, dejme tomu v Sýrii, ano, která by byla sunnická, jestli si to takto mohu představit, zda se nebojíte, že ty menšiny nebudou už respektované. To znamená, že zda tam nedojde k dalším masakrům těch alávitů, křesťanů a tak dále. Zakládalo tady iniciativa pro svobodnou Sýrii a pracujeme více lidí, ale předseda, a já jsem moc jako za to jako ráda, že je pan Mazen Mejale a je křesťan. Tak jako já bych ráda slyšela jeho názor, protože já nejsem křesťanka, já nevím, protože jak to chci. No, takhle, já odpovím takhle. Ta syrská společnost je dávno multikulturní, je to mozaika. A ty etniky, ať jsou to náboženské nebo etnické, jo, žijou pohromadě, řekl bych, jako bez problémů. Ten režim bohužel nastolil stav, kdy ty různé etniky de facto rozdělil od sebe. Stylem rozděluj a panuj. Jo? Tak to znamená, že to rozdělení, které vládne v té syrské společnosti, to rozdělení je uměle vytvořeno tím režimem, jo? Aby lépe dokázal ovládnout ten syrský lid. Pochopitelně, ten stav, který je v Syrii, se dá pozvat jako za vlády a
Asadu jako stav vysloveného otroctví, pokoření všeho národu, celého národa. A tak zanechal stopy a zanechal hluboké stopy jako v té společnosti. Společenské vědomí za ty léta opravdu hodně kleslo. Společenské vědomí. Nicméně my nemáme obavu z toho, že to budou tam projevy pomsty, budou tam projevy a tak dále. Což jako to bereme jako samozřejmost, ale řekl bych, jak to nebude ten jev rozhodující v té společnosti. Prostě teď je i vnější zasahování do té krize v Sýrii bohužel i přispívá tomu, protože vměšování ze strany těch, řekl bych, jako států arabských z oblasti zálivu, jako Katar, Saudská Arábie a tak dále, určitě není ve prospěch prosazení demokracie v Sýrii. Jo? Je to v zájmu toho, aby naopak vyostřilo ten náboženský anebo sektářský napětí v té společnosti. Ale stejně můžu říct, že to není charakteristické pro syrskou společnost. Syrská společnost má tradici ve spolužití a v dobrým, velmi hlubokým spolužití a sounáležitosti. Takže já vůbec nepředpokládám, pochopitelně ta krize a stav ty krize a co, jak se odráží dneska to napětí ve společnosti, který média, určité politické síly, které se snaží to vyostřit sektářsky, aby sami z toho těžili. Takže je to špatný stav, ale já věřím tomu, že ve vědomí lidí ještě jsou ty lepší stránky, lepší zkušenosti z toho spolužití. Naše politiku, náš stát jako lidí zablapáme jako ty extrémy islamické hodně stranické strany nejsou tak nějak zakořenění. Byly i nějaké náznaky, že by mohly nějaký obnoj, že Al-Qaida živí, ale to prostě se nějak nepotvrdilo. Ty opravdu extrémní islámské strany je minimum počet příznivců a ono islám je jeden, no, ale buď jako jeden hodně prostě opravdu jako do extrému a jde se jako liberální islám. A těch liberálních muslimů nebo těch lidí, kteří opravdu touží o tom být demokratický svět, demokratický život, jako je v Evropě, jako je tam 95-98%, jestli tam je 1-2% těch lidí, kteří by přihlásili nebo hlásí se k tomu extrémnímu islámu, takže nemám z toho strach. Vezměte tady v Čechách, tady prostě proběhly volby nedávno, já jsem byl krom toho volit, taky mám české občanství a vidíme, že tady návrat komunistické strany do vlád, že jo, tak a se nic neděje, prostě, jak se říká, už dneska budou se plácat, já nevím, ČSSD a KSČM ruce a budou držet za ruce a budou prostě vládnout krajů, že jo. Kaddáfi to udělal tak fiktivně, dělal to dobře, bohužel pro nás, jako, že on, když viděl, někdo je proti režimu, proti Kaddáfiu, tak poslal jeho bratrance, nebo bratra, aby ho zabil, aby ho prostě, ty jsi můj člověk, tak jo, udělal to v rodině, jo, a v tom případě vzniká pak spor ne lid a Kaddáfi, ale já a bratranec, anebo já a bratr, až tak, jo. Takže to už se to prostě takový ty historický prostě nešvary a tak dále, který
byli a jsou cítit tak dále, tak myslím, že budeme to vnímat nebo cítit nějakou dobu, nějaký čas. Ale neříkám, že to bude druhý Irák, jako myslím si, že to nebude. A další impuls dobrý jako pro Libii je odlišnost od těch ostatních arabských států revolucí, že tam jako vládne hodně ropa, tam jako není ekonomická krize, není nedostatek peněz nebo tohle, ale jde o to, aby ti lidi uspořádali ten pořádek a udělali tu demokracii a prosadili tu demokracii. A věřte mi, že říkám, že až 100 000 lidí, jako jsou v emigraci z Libye nebo více, a když by se vrátilo jenom 1% těch lidí, kteří tam se prosazovat jako, a tu demokracii a ten život, co prožijí ve světě a tak dále. Takže si myslím, že určitě na nějakou dobrou cestu tady bude. A musí se prosazovat, protože my jsme žili ve strach desítky let. Vemte, Kaddáfi byl největším zastáncem terorismu na světě. Ta otázka, jako, že jak zeptáte, že tam budou vládnout muslimové. Já opravdu v tom cítím strach, že tady můžu říct, že je to ateismus, to je náboženství, jako islám je náboženství, který neznám, nevím, co to, jako, jak má začátek, jak má konce. Islamofobie opravdu jsem jako teďka zažila jako od roku 2000 doteď, jako pořád jako je vyšší a vyšší. Mám to. Na začátku jsem viděla Češi, kteří nemají problém, když vidí muž s kousama. Ale teďka cítím, že ne, jako, že to už je to problém, jako, nebo žena, když je zahalena, tak taky má znamená nebezpečí pro lidi, kteří nejsou pro Češi. Tak ta otázka, jako, proč vůbec ta otázka je, mě zajímá, proč vůbec ta otázka je, jako jestli položím tu otázku a chci mít jako, pro mě jako udůvodnit, jako, že nechci tam ty lidi pomáhat. Je to možné, že Západ nechce pomáhat tam, řešit nějaké problémy nějakým způsobem a používá tu islamofobii, aby nechceme poslat pomoc, nechceme mít, a ty lidi řeší mezi sebou. A potom ty obchodníci, ty velké země, jako řeší, prodávají i části země, i ropa, i a tak dále mezi sebou. Ale lidi, kteří mají slovo tady říct, že my chceme jako lidi pomáhat ty věci, už nemají tu sílu, protože mají strach.